Milí studenti, je před námi jedna z konkrétních obecných metod řešení elektrických obvodů, a to takzvaná metoda smyčkových proudů. Jak už víme, půjde o metodu, která je velmi snadno algoritmizovatelná. To znamená, na úplném konci výkladu bychom čekali nějaký obecný ucelený postup, pomocí kterého budeme schopni řešit libovolně složitý obvod právě touto metodou. Já jsem tady naznačil jako příklad poměrně jednoduchý obvod. Je to obvod tvořený dvěma zdroji a třemi odpory. Máme ho zde modře vyznačený na obrázku, jenom bych tedy připomněl, že pomocí této metody můžeme řešit obvod s jedním nebo několika zdroji. Tato metoda není tedy omezená podle počtu zdrojů. Kdybyste například chtěli tento obvod vyřešit metodami postupného zjednodušování, tak byste museli znát takzvaný princip superpozice. Tak. Ale to je teď od věci, pustme se do metody smyčkových proudů. No, když se na ten obvod podíváme, tak se musíme zeptat, co vlastně budeme řešit. Určitě tušíme, že po sestavení tohoto obvodu a připojení zdrojů zde potečou nějaké proudy a ty proudy tečou ve skutečnosti v takzvaných větvích obvodu. To znamená, můžu se ptát, jak velký bude proud I1, I2, I3 a I1, I2, I3 jsou takzvané větvové proudy. Jsou to tedy proudy tekoucí vlastně v těch prvkách toho obvodu a jsou to proudy, které bych přímo naměřil ampérmetrem, pokud bych ho tedy zapojil do série s tím daným prvkem. Takže pokud bych chtěl zjistit například proud I2, tak vlastně do série s tím odporem R2, respektive do této prostřední větve, zapojím ampérmetr, který mi přímo tento proud naměří. Tyto větvové proudy jsou vlastně jakési skutečné. Já jsem to slovo skutečné dal do uvozovek, pro nás to jsou tedy proudy vlastně měřitelné a proudy, které přímo v tom obvodu tečou. Jenomže bohužel metoda smyčkových proudů s těmito větvovými, nebo chcete-li skutečnými proudy, nepočítá. Stojí na následujícím principu. My účinky těch skutečných větvových proudů můžeme nahradit jinými proudy, které budu v tuto chvíli značit červeně, a těmto proudům říkáme smyčkové. Jak už název napovídá, tak ty smyčkové proudy budou asi obíhat v nějakých smyčkách. To znamená, budou soustředěny do nějakých smyček obvodu. Už víme, že smyčka znamená uzavřenou cestu v elektrickém obvodu. Ale položme si teď otázku. Do kterých smyček mám ty takzvané smyčkové proudy dokreslit? Jestli se pozorně díváte, tak určitě v tom obvodu najdete tři smyčky. Jednu, druhou, ale pozor, to, co teď ukazuji, je také uzavřená cesta v elektrickém obvodu, čili i tato cesta představuje další, tedy v pořadí už třetí smyčku. No, já teď malinko předběhnu. Vy už víte, že tyto metody vedou na řešení soustav N rovnic pro N neznámých. A aby tato soustava byla řešitelná, tak nesmí být takzvaně přeurčená. To znamená, musíme se vyhnout případu, kdybychom měli například tři rovnice pro dvě neznámé. Já tady uvedu černě příklad, který za chvilinku škrtnu, a bude to příklad soustavy rovnic, která je tedy přeurčená, čili nebude řešitelná. Tady bych měl například rovnici 2x minus 5y rovná se 1. A teďko přidám třetí rovnici, která bude získaná součtem těchto dvou. Čili 5x minus 4y rovno 7.
třetí rovnice je s vykřičníkem a vznikla prachobyčejným sečtením těchto prvních dvou rovnic. To znamená, že vlastně nenese žádnou informační hodnotu a pokud byste takto vzali soustavu tří rovnic pro dvě neznámé a pokusili se ji řešit například na počítači, tak ten počítač vám oznámí, že to řešení není možné. To znamená, musíme se vyhnout právě tomuto případu a musíme se vyhnout soustavě rovnic, která bude takzvaně přeurčená, to znamená jedna z těch rovnic tam bude navíc. A asi tušíte, že vlastně tato smyčka zelená, kterou teď obtáhnu, je složená ze dvou smyček červených. Takže zde máme červené smyčky a zde máme tu zelenou smyčku a ta zelená smyčka vznikla vlastně spojením těch dvou smyček červených. Kdybych tedy počítal proudy v těch všech třech smyčkách, tak se dostanu právě k tomuto případu. To znamená k soustavě rovnic, která bude přeurčená a nepůjde řešit. Takže řekněme bez důkazů, jakým způsobem ty smyčkové proudy volíme. Abychom se právě vyhnuli tomu přeurčení té soustavy rovnic, tak smyčkové proudy, se kterými budeme dále počítat, zakreslíme do takzvaných jednoduchých smyček. Takže je před námi nový pojem, jednoduchá smyčka, a je to tedy smyčka, kterou už nelze rozdělit na další menší. Takže jednoduchá smyčka je taková, kterou nelze rozdělit na další smyčky. No, takže řekněme si, že tedy zelená smyčka rozhodně jednoduchá není. Já ji tedy z tohoto obrázku hned vymažu, aby nás nepletla. A necháme si zde pouze ty červené smyčky, které už jednoduché jsou. Sami si všimněte, že žádnou z těch červených smyček nemůžu rozdělit na jednodušší menší. A udělejme tu věc, že ty smyčkové proudy budeme vyznačovat do jednoduchých smyček. To znamená, ještě jednou opakuji, při řešení obvodu ty skutečné větvové proudy nahradíme jinými, takzvanými smyčkovými proudy, které zakreslíme do takzvaných jednoduchých smyček. Takže představme si, že toto bude smyčkový proud IA a toto bude smyčkový proud IB. Ty smyčkové proudy jsou v podstatě myšlené, jsou jaksi fiktivní a můžeme říci, že mají naprosto stejné účinky jako ty proudy větvové. Jinými slovy, všechny větvové proudy můžeme jakoby vyjádřit pomocí jiných takzvaných smyčkových proudů. Ano, tak. Takže smyčkové proudy budu dále značit červeně, jsou to proudy IA, IB. Určitě se v tuto chvíli zeptáte, jak jsem přišel k té orientaci. Já když zakresluji proud, tak ho vlastně zakresluji současně s tou orientací. Nemůžu pouze takhle vyznačit proud a napsat, že je to proud IA. Proč? Protože když budu za chvilinku sestavovat druhý Kirchhoffův zákon, tak bych nevěděl, jestli jdu po směru nebo proti směru proudu. Čili my už víme, že každý z těch proudů musí být vyznačený včetně orientace, ale určitě se ptáte, jak jsem přišel na orientaci toho proudu, když jsem vlastně z toho obvodu ještě vůbec nic nevyřešil. Odpověď je jednoduchá. Já jsem si tu orientaci zvolil. Já jsem si řekl, že například proud IA bude takto orientovaný a proud IB bude také takto orientovaný. Samozřejmě ten smyčkový proud může obíhat obráceně, to já opravdu nevím,
Ale vůbec nic se neděje. Vy už přeci víte, že obráceně obíhající proud má pouze záporné znaménko vůči tomu proudu původnímu. To znamená, pokud byste si zvolili ten proud v opačném směru, tak oproti tomuto původnímu řešení vám musí být záporný. Tak. Takže první krok je už vidět. Do jednoduchých smyček obvodu zakreslíme takzvané smyčkové proudy. Takže napišme si sem ten univerzální postup pro řešení obvodu metodou smyčkových proudů a v prvním kroku do jednoduchých smyček obvodu zakreslíme smyčkové proudy. Tady zdůrazňuji, že jde o jakousi fikci, to znamená, ty skutečné větvové proudy vlastně nahrazujeme tímto systémem proudů smyčkových. A další důležitá věc, orientaci smyčkových proudů si volíme. Tak, když už jsme nahradili ty skutečné větvové proudy těmi proudy smyčkovými, tak se podívejme, co můžeme udělat. Vlastně můžeme pro každou jednoduchou smyčku sestavit rovnici v podobě druhého Kirchhoffova zákona. Čili toto bude například smyčka A, toto bude smyčka B, a pokud zůstanu u tohoto obvodu, tak pro každou smyčku tedy můžu sestavit druhý Kirchhoffův zákon. Já tyto rovnice sem napíšu jako příklad, takže budu obcházet smyčku A a algebraicky sčítat všechna napětí v této smyčce a následně je položím rovny nule. Takže druhý Kirchhoffův zákon a teďko bude pro smyčku A. Tak, vydám se odtud, jdu proti napětí U1, čili minus U1 plus, a všimněte si, že vlastně smyčkový proud IA tady protéká odporem R1, čili na tom odporu bude takto vyvolávat úbytek napětí R1 IA. Při tom mém obcházení je vlastně ten směr kladný, takže plus R1 krát IA. Teď se musím vrátit zpátky, tudíž jdu přes ten odpor R2 a pozor, milí studenti, odpor R2 je vlastně odpor hraniční. To znamená, teče jim jak ten smyčkový proud IA, tak z druhé strany ten smyčkový proud IB. My si můžeme představit, že vlastně na tom odporu R2 jakoby smyčkový proud A vyvolával takto orientované napětí R2 IA, ale proti němu teče proud IB, takže bude vyvolávat takto orientované napětí R2 IB. A při tom mém obcházení musím jakoby respektovat účinky obou proudů. To znamená, musím napsat plus R2 IA, ale pozor, minus R2 IB. Tak, teď jsem se skutečně vrátil do výchozího bodu, takže mám algebraicky sečtená napětí, položím rovny nule. To též dělám se smyčkou B, takže opět obcházím smyčku B. Tady si všimněte, že vznikne takto orientovaný úbytek napětí R3 krát IB. Vydám se například odsuď, takže mám vlastně R3 krát IB minus U2 plus, a teďko pozor, zdůrazňuji, že odpor R2 je hraniční, to znamená, proud IB jakoby zde vyvolával úbytek napětí R2 IB, ten je pro mě kladně orientovaný. A
Proud smyčky A vlastně vyvolává obráceně orientovaný úbytek napětí R2IA, takže odečítám minus R2IA rovno 0. Tak, milí studenti, v tuto chvíli jsem sestavil vlastně dvě rovnice pro dvě neznámé. Uvědomte si, že těmi neznámými jsou ty smyčkové proudy. Pokud ten obvod chci vyřešit, tak musím všechno ostatní znát, to znamená musím znát velikosti těch napájecích zdrojů, velikosti napětí těch napájecích zdrojů a velikosti všech odporů. Takže zobecněme tento postup, to je druhý krok. Za druhé tedy pro každou jednoduchou smyčku, sestavíme rovnici a tou rovnicí je vlastně druhý Kirchhoffův zákon. A zde bych tedy zdůraznil pozor na hraniční prvky. V našem případě to byl ten odpor R2. Tím odporem, který je hraniční, tečou vlastně proudy dvou smyček současně. A můžeme si představit, jako by každý z těch proudů tady vyvolával svůj úbytek napětí. Tahle představa funguje jenom u lineárních obvodů. Kdyby ten obvod byl nelineární, tak by to tam bylo malinko modifikované, ale tím se zabývat nebudeme. Takže pozor. Na hraniční prvky. Tak, když jsme už tuto soustavu rovnic sestavili, tak nás určitě napadne třetí krok. Soustavu rovnic budeme řešit, takže řešíme soustavu rovnic z bodu 2 No a výsledkem řešení jsou ty smyčkové proudy. Čili v tomto kroku získáme velikosti a vlastně i orientace smyčkových proudů. Tady zdůrazňuji, že pokud ten smyčkový proud vyjde záporný, tak vlastně teče proti té naznačené představě. Tak, jenomže ptáme my se na smyčkové proudy. Kdybychom chtěli například zjistit výkonové ztráty na odporu R2, tak mě rozhodně bude zajímat ten skutečný proud I2, který tam teče. To znamená, já se od těch smyčkových proudů musím vrátit zpátky k těm větvovým a teprve z těch větvových proudů mohu například určit výkonové ztráty na těch prvkách toho obvodu. Tak, tady už je to jednoduché. Tady, když si představíte proudy I1, I2, I2, I3, tak určitě vidíte, že vlastně proud I1 je totožný s proudem IA. Proud I2 je daný vlastně proudem, který teče v jeho směru, to znamená proudem IA, zmenšený o proud, který teče proti, čili proud IB. No a proud I3 jsem si orientoval takto, IB teče obráceně, čili v mém případě I3 by se rovnalo méně IB. Tak, když to zobecním, jde tedy o čtvrtý krok našeho postupu. Za čtvrté, ze smyčkových proudů dopočteme proudy větvové. Tak, a v tuto chvíli už jsme u konce a výpočet můžeme považovat tedy za dokonaný. Tak, děkuji vám za pozornost.